Richard Krajčo na křtu knížky Gump 2, nebo Jsme dvojka, jak se jmenuje ten druhý díl filmu i knihy. Vy jste byl už v prvním filmu a v tom druhém díle, pokud to můžeme říct, vím, že vaše postava projde určitým vývojem. V uvozovkách se možná polepší, co se týče jeho vztahu k přírodě a ke zvířatům a podobně. Tak napadá mě, jaký je váš vztah ke zvířátkům a přírodě? No, ke zvířátku velmi kladný. My jsme taková rodina, která toho má doma, té havěti opravdu hodně. Máme 10 suchozemských želv, máme koně, máme 3 psy, máme kočku, takže máme takovou malou zoologickou zahradu. Ty zvířata opravdu milujeme. A je pravda, že ta moje postava prošla takovým vývojem a já bych řekl, ale že vlastně prošla tím vývojem mezi těmi filmy a člověk tu evoluci už uvidí v tom druhém díle. Bylo pro vás jasnou věcí, že se vracíte do druhého dílu, do filmu? Vůbec ne, já jsem ani nečekal, že se bude dvojka točit. Když nám František volal na tu jedničku, tak říkal, že tam vlastně lidi budou mít herci takové epizodky, které budou provázet život toho pejska. No a ta dvojka se trošku zvrtla a z té mé postavy se skutečně stala hlavní postava. Převzal jsem tam vlastně ty příběhy s Gumpem, které prožíváme. No, ale je to pohádka, já pohádky miluju a tak jsem za to byl rád, protože já jsem si vlastně v žádné pohádce nikdy nezahrál. Mnoho tvůrců říká, že nejhorší zkušenost je natáčet s dětmi a se zvířaty. Je to klišé, ale zeptám se, co vy o tom soudíte po této zkušenosti? No, zní to jako klišé, ale je to pravda, veliká pravda. Já jsem se taky trošku bál, protože samozřejmě Gump s tím, co má za sebou v tom životě, tak je takový plachý pes. Není to pejsek vychovaný pro to, aby hrál ve filmech. Takže je to trošku náročné, já zůstal asi jediný herec, který ho nepokousal během toho natáčení, ale my dva jsme si skutečně k sobě našli vztah, hrálo se nám spolu hezky a já jsem tak nějak doufal, že to na tom plátně bude vidět. A údajně, já to ještě neviděl, to tam vidět opravdu je, tak já doufám, že jsme to tam přenesli spolu. A teď mi povězte, jako nejbližší herecký parťák toho pejska v tomto filmu jste spolu museli navázat blízký vztah, jak vy říkáte, jste jediný, koho nepokousal. To musí být hrozně těžký pro vás, ale i pro toho pejska. Po tom natáčení, když se ty cesty rozejdou, to zase rozvolnit. No, já se vlastně na to dívám trošku jinak. Já se na to dívám, že když se potkáme znovu po nějaké době a my se takhle potkáváme, tak vlastně na něm vidím, že ten vztah jsme si vybudovali, protože mě vítá, protože to nezapomněl, to, co jsme spolu prožili. A to je vlastně to, co se v tom pejskovi jakoby uchová. Tak dneska jsme se tady potkali zhruba po 2 měsících a on za mnou běžel a měl radost toho, že mě vidí. A tak mám pocit, že to, co si mezi náma opravdu jako tam bylo. Já jsem pejskař a ve filmech nesnáším smutný psy. Vy dokážete se koukat na filmy jako Marley a já bez toho, abyste byl dojatý a ukápla vám slza? Bez toho, aniž bych u toho řval jako želva, to nedokážu. Zase na druhou stranu já ty filmy beru jako takový ventil, že vlastně člověk si třeba uvědomí, co tam vedle něho zrovna leží, že včera nebyl na procházce a měl by to okamžitě napravit. Probudí špatný svědomí. Ano, zase vlastně si uvědomíte, jak moc vlastně ty svoje mazlíčky milujete, i když někdy prostě třeba na ně nemáte tolik času a to je vlastně hezké, ale Marley a já je hrozně smutný film, no. Doufejme, že Gump 2 bude veselější. Můžeme naznačit, o čem ten příběh je? Je to veselější. Já myslím, že si Filip uvědomil, že spoustu dětských očiček proplakalo tu jedničku a vlastně i ty zvířecí příběhy, které se tam objevují, to znamená prasátko Prince, který skutečně téměř utekl od porážky. Je tam pejsek, který jezdí, vlastně má zadní nožičky na kolečkách, protože zachránil rodinu, se kterou se naboural v autě a spadli dolů z příkopu a on se vyhrabal z toho příkopu, zastavil další auta. Díky tomu si vlastně lidi uvědomili, že tam asi něco stalo. A my jsme tam vlastně do toho, nebo Filip do toho filmu nasázel tyhle ty příběhy těch zvířecích hrdinů a ty si vlastně nesou úplně jinou emoci než smutek. Vy jste na začátku vyjmenoval, co všechno za zvířátka máte doma, tak kdo je vychovává a kdo se o ně stará? Vy nebo vaše paní, nebo vaše děti?
Naše děti jsou rádi, že je máme, a tím by to asi tak začalo a skončilo, i když pravda ne. Na koni samozřejmě jezdí holky, takže Jasmínka i Beruška se starají o naše holuňase. Pejsci, ty jsou spíš moji ženy, ona je vůdkyní smečky. Alfa. Je to taková, ano, alfa jejich. O kočičku se starají hodně děti, všechny tři, včetně Rýši. No a želvy, ty zůstaly na mě, ale ty jsem já začal takhle si chovat, já jsem k ním našel pouto a to jsou moje zvířátka. A tak želvy jsou ale víceméně bezúdržbový, ne? Ne, tak to není. Chovat želvy je docela složité. Ještě zrovna ve chvíli, kdy se rozhodnete, že budete zimovat a tak dále a tak dále. Je pravda, že v tom jsou trošku pohodlnější, když se to naučíte, protože oni mi teďka usnuli na začátku listopadu a probudí se pravděpodobně až v březnu. Doufám, že jsem je na tu zimu připravil a že se probudí všechny, ale není to tak jednoduché ty suchozemské želvy chovat a hlavně je to dlouhodobý závazek, protože oni mě pravděpodobně přežijou. Takže se Sylvester Stallone má svoje želvičky, který měl v tom prvním roce, taky do dneška tuším. Vážně, jo? Tak vidíte, jak to nás spojuje. Sylvester Stallone je můj nejoblíbenější herec, akční hrdina, to jsem ani nevěděl, že je má. No ale už jsem děti připravoval na to, že až tady jednou nebudu, tak jim zůstane, kdyby nic, tak želvy určitě. To je krásný dědictví. Poslední otázka, možná dvě, žádný rozhovor asi nejde bez Stardance v těchto dnech a týdnech, tak už si vaše tělo zvyklo, že nemusí každý den trénovat? Já jsem na tohle nechtěl přistoupit, já jsem to tomu tělu nechtěl udělat, aby najednou dostalo ten šok, že nemá tu zátěž. Takže my s Dominikou tančíme dál, třikrát týdně se stále scházíme, vlastně dokončujeme ty tance, které jsme nestihli předvést, teď jsme se pustili do valčíku, čeká nás Paso Doble. To bude to charitativní kolo tradiční, tuším, ne? Nebo závěrečný? Ne, to je prostě už jen tak pro radost. Ale většinou ještě ve Stardance na závěr se všechny ty páry sejdou a tančí. To ano, ale k tomu jsme se ještě nedostali. Na to budeme mít poslední týden před vysíláním. Ale já jsem se prostě rozhodl, že když už jsem se do toho pustil a mám momentálně, než mi odejde zpátky na Slovensku, vedle sebe takovou partnerku, jako je Domča, že prostě toho jen tak nenechám. Já si myslím, že tohle je vlastně ta výhra ve Stardance. Že tam nejdete porážet soupeře, ale jdete si vlastně zamilovat ten tanec a pokud se to stane, tak je to něco, co si odnesete prostě dále do života. A já se toho teďka nechci zbavit, takže my jedeme dál. Domče jsem slíbil různá vystoupení, čekají nás nějaké plesy, na které nás okamžitě někdo poptal. Bude se mnou tančit v O2 aréně 21. prosince. Takže my máme velké plány, i když ne před televizíma obrazovkama, ale prostě s tím tancem dále. Vaše okolí to tak trošku těžce neslo, viděl jsem, že tam byly nějaké slzičky na krajíčku, už se s tím srovnali? Já myslím, že ano, samozřejmě jim to bylo líto, ale já víte, kdybych byl v jejich situaci, třeba kdyby tam tančila Karin, nebo holčičky, nebo malej Rýša, tak já bych taky řval jako želva, jo? Kdyby mi vypadli. Ale když jsem jim vysvětlil vlastně, jaký postoj k tomu mám já, a co nás teď všechno čeká, díky tomu, že vlastně se nám otevřelo to okno času, tak si myslím, že jsou všichni teďka stejně rádi jako já. Včera vypadla Tereza Mašková, to je úplně poslední otázka. Čekal jste to? Já si myslím, že to hlasování, které ještě je vlastně takové jakoby neprůhledné, že nevíte, co se může stát, tak vlastně vám umožňuje opravdu obrovskou fantazii v tom, kdo vypadne nebo nevypadne. Ale já si myslím, že o to by vlastně těm lidem mělo přestat jít. Že to opravdu není to zásadní na té soutěži. Jo. A bohužel to občas vyvolává i takové ty diskuze na internetu a ono vlastně paradoxně ne v těch soutěžících, ale v těch lidech, kteří to sledují, to vyvolává takové negativní vášně a to si myslím, že je jako velká škoda, že tohle o tom Stardance není. Je to o tom užít si ten tanec? Je to o tom se něco naučit, užít si ho a něco si vlastně s tama odnést.